Čau, tady Adam a zdravím tě u dnešního videa. Dneska vám ukážu sestavu z hráčů, kteří přestoupili do Juventusu úplně zdarma. Juventus dokázal přivést hned několik opravdu světových jmen bez toho, aniž by utratili jakékoliv prostředky, jak v kratší minulosti, třeba 10-15 let zpátky, tak i v současnosti. Pojďme se tedy na to bez zdržování vrhnout. Hráče budu vybírat do diamantového rozestavení. Jako první se podíváme na post brankaře. Asi vás nepřekvapí, že Juventus nemusel schánět moc golmanů, jelikož zde bylo celých 17 let jasnou jedničkou Buffon. Ale přesto byl potřeba někdo, kdo by mu kryl záda. Od roku 2015 se o to staral Neto, který přišel zdarma z Fiorentiny. V Juventusu vydržel dvě sezóny, ve kterých odchytal 22 zápasů a udržel 13 čistých kont. No a v roce 2017 zamířil do Valence za 6 milionů euro. Teď to vezmu od pravého obránce, kde nemůže být nikdo jiný než Dani Alves, který posílil starou dámu z Barcelony a podepsal smlouvu pouze na jeden rok. No a potom, co mu ta smlouva vypršela, se rozhodl pro změnu a teď působí v PSG. S Juventusem vyhrál titul i italský pohár, kde dal i dokonce gól proti Laziu ve finále. Odehrál celkem 33 zápasů, vlivem toho, že měl zranění, takže tam mohlo být klidně i více. Ale i přesto se s Juventusem probojoval až do finále Ligy mistrů, kde podlohl Realu Madrid. Nyní šáhnu trochu do minulosti a jako prvního stopera musím vybrat Fabia Cannavara. Bývalého vynikajícího stopera a kapitána Itálie. Mimochodem, do Juventusu přestoupil již v roce 2004 za 10 milionů euro a o dva roky později přestoupil do Realu Madrid za 7 milionů euro. V Realu ale moc dlouho nevydržel a v roce 2009 se vrátil opět do Juventusu, tentokrát zdarma. Dokonce v roce 2006 vyhrál zlatý míč a to jako jeden z málo obránců. Ke konci kariéry ho trápilo koleno, a tak se v roce 2011 rozhodl ukončit svoji aktivní kariéru. OK, to by byl jeden stoper a teď druhý, kde jsem se rozhodoval mezi Robertem Kovačem a Melbergem. Nakonec jsem se rozhodl pro Kovače. Psal se rok 2005 a hned v první sezóně vyhrál italskou ligu, to zní super. Jenže, možná jste slyšeli, že se Juventus ocitl v sérii B. No, v roce 2006 se odhalil korupční skandál, kdy Juventus ovlivňoval výsledky. A tak o titul přišel a byl přesazen do nižší ligy. Kováč i přesto v Juventusu zůstal a pomohl k postupu zpět do série A. Nakonec se ale rozhodl nepokračovat a přestoupil do Borussie Dortmund. Momentálně dělá asistenta v Bayernu Mnichov. Zmiňovaného Melberga jsem dal na levého obránce, i když to byl výborný stoper. Problém je, že na levého obránce nepřestoupil nikdo, respektive nikdo zdarma, a tak jsem se rozhodl takto. Švédský stoper byl schopný hrát jak na levém, tak i na pravém obránci, když to bylo spíše krajní a nucené řešení. Pamatujete si ho hlavně díky jeho působení v Aston Villa, odkud v roce 2005 přestoupil právě do Turína. Byl to především výborný hlavičkář a také kapitán švédské reprezentace, se kterou si zahrál na dvou světových šampionátech a čtyřech eurech. Za Juventus odehrál v sezóně 2008-2009 38 zápasů. Teď přejdu na trochu asi pro vás známější jména, aspoň doufám. Jako defenzivní štít zde bude nová posila Emre Can. Přišel, jak jinak než zadarmo z Liverpoolu, kde nepodával sami zrovna ty nejlepší výkony. Bavím se hlavně o poziční hře a spolupráci se stopery, kde to trochu vázlo. Ale přesto je to kvalitní defenzivní záložník a Juventus je určitě rád, že ho přivedl. Je mu 24 a tak má potenciál se stát klíčovým hráčem, jelikož aktuální opory stárnou, především tedy Khedira s Matuidem. Upřímně si myslím, že Can už je lepší než Khedira a tak by se mohl do základu probojovat již tuto sezónu. Před ním bude právě samý Khedira, který přišel z Realu Madrid, kde strávil 5 sezon. Khedira byl v minulosti čistě defensivní záložník. Postupně se ale zlepšil na balónu. V Realu často nepředával míč svým spoluhráčům, kteří byli přeci jen v tomto směru schopnější. Právě proto jsem se rozhodl dát před Jana, když to jsou oba dva defenzivní záložníci. No a aby se to nepletlo, tak si přidám dalšího defenzivního hráče, i když teď se jedná spíš o zataženého tvůrce hry.
No a to nemůže být nikdo jiný než Andrea Pirlo. Prošel hned třemi italskými velkokluby, a to Interem Milan, AC Milan a právě Juventusem. Je zajímavé, že ve všech těchto klubech byl a je stále považován za hvězdu a fanoušci na něj vzpomínají v dobrém. Představte si, kdyby se toto stalo třeba v Anglii nebo ve Španělsku, tam by ho fanoušci sežrali. Ale Pirlo byl tak výjimečný hráč a srdcař, že se to dá přehlédnout. Navíc v Itálii není taková rivalita. Do Juventusu přestoupil v roce 2011 z AC. No a v roce 2015 se rozhodl odejít do Ameriky, konkrétně do New York City. A tento rok zde ukončil svoji kariéru. S Juventusem vyhrál 4x za sebou italskou ligu. Celkově nastoupil do 164 zápasů. Osobně to považuji za jeden z nejlepších přestupů, nejen v tomto videu. Před Pirlem s Kydrou bude operovat Pogba, který se tak nemusí starat moc o defenzivu. V Juventusu hrál na trochu ofenzivnější pozici než v United, takže by to neměl být problém. Do Juventusu přišel v roce 2012 z United sice zadarmo, ale Juventus musel i tak zaplatit 800 000 liber, jelikož se ho koupil z akademie a v tomto případě se musí platit za jeho výchovu. Když přišel, tak o něm asi nikdo moc nevěděl. Během 4 let, co v Juventusu působil, odehrál 178 zápasů, dal 34 branek a na 43 gólů nahrál, což je úctihodné číslo, když vezmeme v potaz, že se ze začátku vůbec musel probít do základní sestavy. V roce 2016 přestoupil do United, kde se z něj stal jeden z nejznámějších hráčů. Co jste ale o něm možná nevěděli, je například fakt, že Pogbovým vzorem byl právě Pirlo a je nesmírně rád, že měl tu čest s ním zahrát. Pamatujete si na mistrovství světa 2010? Konkrétně na chobotnici, která předpovídala výsledky zápasu? Jmenovala se Paul de Octopus. Stejně si říkalo i Pogbovi, ale z jiného důvodu. A to protože má dlouhé a protáhlé nohy. Má dva bratry, kteří jsou dvojčata a jsou také fotbalisté, i když ne tak úspěšní. Na tom není nic tak zajímavého, ale oba dva reprezentují Gvineu, na rozdíl od Pogby, který se rozhodl pro Francii. Paul miluje těstoviny, takže se v Itálii neměl asi špatně. Když mu bylo 16, najmul si osobního odborníka na výživu. Tím mi dal najevo, že to s fotbalem myslí opravdu vážně a jde do něj naplno. Zda se mu to povedlo, můžete posoudit sami. Na hrotu bude dvojice útočníků, z nich jeden bude typický zabiják. Tím je Fernando Llorente, který hraje, no hraje. Spíše je na soupisce Tottenhamu, ale nemá moc šancí, jak se dostat do základu přes Kanea. Minulý rok odehrál za klub z Londýna pouze jeden zápas v základu a 15x nastoupil jako střídající hráč, kdy si připsal aspoň jeden gól. V roce 2013 přestoupil z Bilba a za Juventus odehrál 92 zápasů, ve kterých dal 27 branek. Podařilo se mu vyhrát dva tituly po sobě a následně odešel opět zadarmo do Sevilly. Druhý útočník bude značně běhavější a tím je Kingsley Coman, který do Juventusu přestoupil z PSG v roce 2014. Za starou dámu odehrál jen jednu sezónu a další dvě strávil na hostování v Bayernu, kam následně přestoupil. Minulou sezónu v Bayernu nastoupil ke 33 utkáním a dal 7 gólů, což není vůbec špatný číslo, ale právě zakončování je jeho největší slabina. Jinak je to velice rychlý hráč, který vyniká v driblingu. Za tu jednu sezónu v Itálii ale prokázal svoji kvalitu a tak na něm Juventus inkasoval dohromady 28 milionů euro, konkrétně 21 za přestup a 7 za dvouleté hostování. Ano, vím, není to klasický hrotový hráč, naopak je to křídlo. Ale vemte si třeba takového Bale'a, který ve stejném rozestavení dokáže hrát také na hrotu a to prakticky v podobné funkci. Nebo třeba Hazarda, který na hrotu sice hrál především pod Kontem na breaky a sám se vyjádřil, že to není jeho oblíbené místo, ale přesto se zahrál výborně. V naší sestavě by se Coman stahoval hodně k levé straně a napravo by se vysoko vysouval Alves. Ještě mě na hrot napadl Anelka. Toto jméno vám asi něco říká, ale budete ho znát spíše z Chelsea. Do Juventusu přestoupil v roce 2013 během zimního přestupového období z Číny. Ano, z Číny. A hned v létě se stěhoval zase pryč, takže jste vydržel sotva půl sezóny.
odešel konkrétně do West Bromu opět zadarmo. Do sestavy jsem ho mohl dát na místo Komana, ale v Juventusu nic moc nepředvedl, navíc přišel jí za Zenitem. Sečetl jsem tržní hodnotu jednotlivých hráčů v době, kdy do Juventusu přestoupili. Je jasné, že je zde rozdíl v cenách, protože před 15 lety měli hráči jinou cenu. Ale přesto je celková cena naší 11 něco přes 120 milionů euro. Net spend, tedy rozdíl mezi výdělkem na odchodech a útratou za příchodu hráčů, má za posledních 5 let Juventus úctihodných 121 milionů liber. Což není moc, namísto teďkon hodně zvedlo Ronaldo. Ale oproti ostatním velkoklubům jsou to výborná čísla. Takový Manchester City má astronomických 633 milionů liber. To je šklený. No a pak mě překvapil Real Madrid, který má pouze 66 milionů liber. Tušil jsem, že bude mít málo, ale tohle je fakt málo. Jeho městský rival Atletico Madrid je dokonce v plusu 21 milionů liber. OK, tak to by tedy vypadala sestava Juventusu poskládaná pouze z přestupů zdarma. Co se týče jeho fungování, tak jsem již zmiňoval, že se napravo bude vysouvat Alves a doleva stahovat Coman. Na pozici Alvéše by zastupoval Jan, protože to je defenzivní záložník. Tím pádem by byla při útočení pouze trojčlenná záloha, kdyby měl Pogba za sebou dva defenzivní hráče, takže zde nevidím problém s jeho pozicí. No a na rozevrávku by se stahoval Pirlo, takže by bylo prakticky o vše postaráno a sestava by se dobře doplňovala. Napište mi do komentáře, zda vám tam někdo chybí, nebo jestli vás překvapilo, že někdo přišel do Juventusu zdarma. Mně osobně třeba Coman. A já se na vás budu těšit zase u nového videa.